Takhle jsou vlastně, jak je měla v kuchyni na pracovním stole, jak je používala a jak je tam nechala. Takže tady je vidět i, jak byla systematická, jak si to všechno třídila a i jakou hodnotu pro ní měla ruční práce. Třeba tady to je celá krabice různých háčkovaných věcí. Můžeme to otevřít. A myslím, že vůbec tak jako schovávala takový zajímavý kousky, že to pro ní hodnotu mělo. A že tím vlastně jako navazovala na ty starý tradiční řemesla, které se dělaly, že k tomu měla vztah. Věra byla textilní výtvarnice, která se během života stále více vzdalovala dekorativnímu poslání textilní tvorby. V podstatě v době, kdy ovládla dokonale techniku, materiál, tak upustila od vlastně takových těch jaksi tradičních realizací v rámci tohoto umění a začala se víc soustředit na koncepty, do kterých vkládala velice subtilní vzdělení. V závěru života opravdu až s takovým transcendentálním přesahem. K tomu textilu se dostala na střední škole, vystudovala střední školu umělecko-průmyslovou textilní v Brně a poté vlastně díky tomu, že teda neměla moc dobrý kádrový profil, tak šla rovnou do výroby a pracovala v jedné firmě, tuším Filmtisk, nebo tak nějak se jmenovala, na Žižkově, tam se potkala s Vladimírem Boudníkem, což bylo určitě tedy naprosto zásadní setkání jejího života. Potom několik let po skončení té střední školy začala studovat Vysokou školu pedagogickou v Českých Budějovicích se zaměřením tedy na výtvarnou výchovu. Začala se angažovat v kulturním životě Českého Krumlova, odkud pocházela. A začala také vlastně organizovat určitá výtvarná setkání, dnes bychom řekli workshopy. A na jednom takovém workshopu Prooemium se znovu potkala s Vladimírem Boudníkem a záhy na to se vzali. No a bohužel teda ten vztah opravdu neměl možnost projít jaksi dalšími fázemi, protože bohužel Vladimír Boudník záhy na to spáchal sebevraždu, což byla samozřejmě další určující životní zkušenost, velice tragická, která poznamenala její vývoj lidský i umělecký. Tady zase děda, ten hrál ochotnický divadlo. Tatínek. Tady to jsou pěkné. Tady jsou celý stmavý teda. Věra se protloukala, jak to šlo. Neměla to dobré s komunistickým režimem. Ani její další manžel, František Husák, vlastně neunikal pozornosti státní bezpečnosti. Žili spolu nějakou dobu v Českém Krumlově, kde Věra koupila renesanční dům a své pomocí ho spravovala. Neustále na ně dohlížela státní bezpečnost, která byla vlastně tady v těchto příhraničních oblastech samozřejmě aktivnější než kdekoliv jinde. A Věra nakonec musela ten dům prodat. Nic moc z toho neměla, vrátila se do Prahy. Vlastně pak ztroskotalo i to manželství tedy s Františkem Husákem a já bych řekla, že vlastně takovou jakoby jedinou jednotící silou, která prochází celým tím životem, který opravdu byl traktovaný mnoha překážkami, tak bylo umění. Umění, které ona nevnímala jako prostředek obživy, což si myslím, že v tom textilním výtvarnictví mohlo dost často fungovat. A tu textilní tvorbu velice záhy sama pro sebe osvobodila od jakýchkoliv jakoby dekorativních účelů a vnímala je jako opravdu ideální prostředek svých velice takových spirituálních vyjádření. Já osobně si myslím, že jako tragédií té její pozice na české umělecké scéně bylo, že byla neustále vklíněná mezi generacema, byla vklíněná mezi komunitama, které ty, ve kterých fungovala, jak si organizačně neměli potenciál ocenit, jak si ty pravé kvality její tvorby vypadávala, byla prostě outsider. A bohužel v podstatě
ty lidé, kteří si myslím, že by to dílo ještě za jeho života ocenili, tak se nacházeli zase trochu jiných společenských komunitách. Nedošlo prostě k tomu protnutí, k tomu setkání, které by ji zasadilo do těch správných souvislostí, do kterých patřila. Vy si všechno sama tkala a barvila tu vlnu, zpracovávala to vlastně úplně od začátku. Myslím, že se to tam prolíná do celé té tvorby, že to tam je. To uměla použít a asi myslím, že tím i vzpomínala na ty staré tety a babičky z kraje, ze kterého pocházela, že vlastně tak jako na ně navázala, jako takové jejich otisky se v tom díle objevovaly. Já myslím, že pro ně byl teda velice silným inspirativním momentem Krumlov. Že to město se opravdu jako vrylo prostě do toho jejího tvůrčího rodokmenu. Neustále se vracela k určitým tématům spjatým s Krumlovem. Potom si samozřejmě jako s takovým zvláštním nadhledem až jako téměř dělala legraci z určitých genderových témat. Nemyslím si, že by úplně jako bylo funkční tu její tvorbu vykládat prismatem feministických teorií, ale ona opravdu velice originálním způsobem dokázala ty věci glosovat, věci, které ženy její generace znaly z každodenního života. Takže myslím si, že tady ta linka tam byla taky. No a potom taková zvláštní kontemplativnost. Ona v době, kdy vlastně do toho procesu umělecké tvorby vstoupily média, která všechno zrychlují, tak se naopak jakoby vydala úplně opačným směrem a pracovala s takovými jakoby kontemplativními technikami. Z praktického hlediska to souviselo s tím, že přišla o ateliér, takže byla odstřižená od té možnosti dělat takové ty jakoby velkorysé textilní realizace. No a najednou se soustředila na vyšívání, šití, mapu nebe, na které pracovala prostě dlouhé hodiny. A myslím si, že tady opravdu ten kontemplativní aspekt té tradičně ženské práce se do toho strašně zajímavě promítl. A je to opravdu poselství, které má mnoho vrstev, které nejde prostě vyložit nějakou jednoduchou charakteristikou. Tady zase další, no, taky všelijaký krajky a nitečky. Myslím, že tam prostě, že se jednoznačně vážila té práce a uměla jako i ocenit ten materiál. Říkala třeba někdy, kolik stráví času, když... To nevím. Ani, že bych někdy viděla jako postup té práce, jak to třeba šlo od těch návrhů k realizaci nebo tak, tak to jsem nikdy neviděla. To v podstatě až potom, když zemřela, tak jsem to viděla poprvé. Třeba ty návrhy, jak je měla jako do detailu udělaný a jakou se s tím dala práci, tak to jsem viděla až potom, když jsme vyklízeli její byt. Tak to jsou asi nějaký fukranější. No právě, že to bylo fakt jako jiný ty díla na začátku. To i máme jako dopisy vlastně, který se psala s Františkem Husákem, tak tam je to úplně vidět taky, jako jak ty čísla v tom. Jak vlastně ještě byla taková jako plná optimismu a tak se jako pozbuzovali navzájem a tak. Navíc opravdu to nebyla jakoby reflexe nějakých trendů, ale ona k tomu dospěla opravdu nějakou svojí vlastní velice intimní cestou. Takže takový přirozený vývoj, v rámci kterého dospěla k postupnému dokonalému technickému zvládnutí toho materiálu a pak v rámci té svobody pracovala s určitými takovými niancemi. Dá se říct, že v podstatě v závěru života ta díla byla instalacemi. Že opravdu i takové ty kontemplativně vytvářené patchworky byly vlastně už jakoby v tom základu instalace samé o sobě. Ona možná rezignovala na nějakou veřejnou prezentaci. To určitě. Jako ve chvíli, kdy pochopila ty mechanismy, které fungují v rámci prezentace současného umění, tak se rozhodla jaksi
se jim nevěnovat. Ono to taky vyžaduje docela dost energie. Ona poměrně hodně energie věnovala těm workshopům Prooemium, potom vlastně i té skupině Žararaka, která fungovala na začátku 90. let. V závěru života, myslím, poměrně smysluplně spolupracovala s Uměleckou besedou. Ale jinak, ona prostě byla člověk, který se nejlíp cítil opravdu v tom intimním prostoru v rámci toho procesu vytváření toho uměleckého díla. Nebyla typ, který by byl mistrem sebeprezentace. Což opět souvisí s tím, že během toho jejího života opravdu jako nedošlo k docenění toho, co dělala. A to byly takový ty relaxační, co člověk bere do ruky a je mu pak trochu líp. Je to mačka a má to prostě v ruce, to je takové taktilní terapie. Takže to jsou takové krásné věcičky. No a každá věc prostě má podle mě svůj duši. Věru jsem takhle poznal tak jako prapočátečně v roce 26, ale znovu jsme se nějak sešli v rámci působení ve výboru výtvarného odboru umělecké besedy. A tam jsem ji poznal trochu z jiného úhlu. A sice prostě jako člověk, který vlastně v tom, co dělá, je absolutně prostě zapálená a schopná velmi ostré kritiky. Ovšem, pokud ta kritika slouží k společnému dobru. Prostě to je taková věc. Nebále se mluvit velmi ostře na rovinu. Až člověk byl z toho tak trochu zaskočený. Ale já si myslím, že v tom životě vlastně pochopila, že nemá smysl přecházet důležité věci mlčením. A o to byla pro mě cennější v rámci toho všeho, co se týkalo umělecké besedy. Ale samozřejmě při tom všem jsem také vlastně nemohl nepoznat její tvorbu, její jakoby tvůrčí východiska. A v rámci těch skupinových výstav umělecké besedy tak jsem postupně vlastně sledoval to, co dělá. Takže Věra, i když byla vlastně jako textilní tvorba a její vlastní duše, tak to je jedno a totéž, to prostě ta její textilní předměty, krásné, poetické, křehké, hravé, trochu smutné, tak to je Věra. Věra je absolutně v nich, což je nejdůležitější předpoklad pro autentickou tvorbu. Jenže prostě, aby se prosazovala v těch, já nevím, v těch tradičních výstavních přehledech nebo na té umělecké scéně, to se asi stát ani nemohlo, protože tam je trochu zabudovaný ten odmítavý postoj vůči textilní tvorbě. Právě ta ironická glosa, to byla jako doména, kde byla mistryní, to jí šlo velice dokonale. Ona měla takový velice zvláštní smysl pro humor. Takový nadhled. Já myslím, že to bylo jako vlastně výdobytek té zkušenosti životní, v rámci které se musela strašně moc věcí vzdát. Myslím, že jí to poučilo a právě jí to umožnilo dívat se na ty věci s nadhledem. Stanovit si ty priority, na prvním místě rozhodně byla vlastní tvorba a to umění, které prostě je autentické, které je prožité, které má ten jako opravdu hmatatelný základ v té životní zkušenosti. Ono to zní všechno jako úžasná kliše, ale prostě v případě Věry to mělo opravdu velice silnou rezonanci v tom díle. Věra neměla o sobě vůbec žádné iluze. A podle toho se chovala. A toto ale vyžadovala po každém člověku,
který měl být jejím přítelem. Já o sobě nekecám, tak ty taky o sobě nebudeš kecat. A budeme vědět, na čem jsme. A to taky si myslím, se promítá do výtvarné roviny, do tvůrčí roviny. Takže ironie možná ve smyslu zklamaného idealismu. To jo. A jako očistný moment. Ironie, o čem ta ironie je? Je o tom, abychom věci vnímali bez těch pompézních nánosů. Ironie je takový jako očistný moment. Takže v tomto smyslu ano, jako dá se mluvit u věry o ironii. To jo. Já si myslím, že ten kritický pohled by bylo možné na to dílo upřít ve chvíli, kdy by proběhla ta první fáze. To znamená to reálné zhodnocení. K tomu nikdy nedošlo. Ona neměla jednu jedinou velkou retrospektivní výstavu. Jak je tedy možné, jak si něco dekonstruovat, když to ani nebylo zkonstruováno?